Odtajněné dokumenty a archivní záběry přinášejí svědectví o nečekaném útoku nacistů. Zakázali nám k našemu úžasu, abychom se zmiňovali o čemkoliv z toho, co jsme viděli. Který připravil o život stovky málo vycvičených spojeneckých vojáků. Oficiálně zahynulo při cvičení Tiger 749 mužů, ale já jsem přesvědčen, že obětí bylo daleko víc a mám v úmyslu dostat se tomu na kloub. Utajovaná historie dne D. V úterý ve 20 hodin na CS History.